pořád medailonek dvou mládežnických cymbálových muzí, muzika Červenica nám odjela do Štarnic. Nakonec já jsem říkal, že přes Brany Milotic by neměli pustit nikdo s červenýma deťama, takže to je v pořádku, ale nicméně je tady cymbálová muzika Chvilovánek. Já poprosím vám muži, aby se ještě na chvíličku vzdáleli na pivko. Cymbálová na dvě. Peťo, ty ne, pivko, ty pivko, to musím. Tak. A dáme prostor cymbálové muziky Chvilovánek. Ona vám trošičku zahraje, vy si tady zpříjemníte náladu tím. Nebudeme zoufat, že je venku škaredě, protože tady se to teď bude všechno odehrávat. A potom bude následovat pořád Rosti Marady. Prostě já nemám teďka ty papíry, jak se to jmenuje. Taky má slabý hlas. Jubileum sběratelky, přátelé. Je to pořád, který je věnovaný Miladě Vimkové a jejím sběrům a tancům. Je to nádherná věc. Takže určitě vyčkejte, teď se nalaďte během těch 15 minut. Já vás jenom poprosím, abyste byli klidu a sticha, abyste dali muzice prostor, aby se mohla prezentovat a potom budeme pokračovat v programu. A pak možná přijede i někdo z té organizačního týmu a řekne nám, co jsme měli dělat. Jo? Takže teď se bavte, nezoupejte, pijte, jestli hoříte a hlavně poslouchejte. Všichni, hrozně sticha. Toto je Julinka Molnárová. A Julinka Molnárová měla ten pořad uvádět. Zkusme to říct, jestli uslyšíte. Slyšeli jste? Zkus ještě víc na hlas. Tak křič. Dobrý večer. Ty neumíš křičet. Pořádně, tak křič. Tak na bráku, když křičíš, když tě bráka něco udělá, tak je zatím křič. Tak křič, pořádně. Tak zkus to. Julinka teďka bude zpívat. Vy musíte být úplně strašně ticho. Jinak ji neuslyšíte, ale budete mít ten zážitek, jo? Nemáme tu už někoho ze zvukových techniků, že by nám někdo přinesl nějaký mikrofon? Já mám tady kameru. Mě to bere. Tondovi Vrbovi to bere. To mě stačí, děkuju. Takže i když to neuslyšíte, tak zítra, možná až dneska večer, to bude na YouTube. Kanál Vrba. Antonín. Tam si to můžete poslechnout, ale teďka zkuste absolutní ticho. Já schválně vyzkouším, jestli tady dokáže být absolutní ticho. Tady učí nějaká klimatizace. To je nepříjemné. Zkusíme to. Máme ji nechat tady, nebo chcete nahoru? Tak jeden, jo? Thank you.
zapomněla. Takže prosím vás, je to cymbálová muzika Kyjovánek. Z Kyjova doprovází taneční soubor Kyjovánek. Je trošičku poměněné sestavě, protože spousta dětí je na dovolených, ale teď vám předvede pár nějakých svých písniček a potom už budete slíbený pořád. Klučo, děkuju. Moderátorsky jsem moc neukázala, ale zpěvačka super. Čau. Thank you.
pořád jubileum sběratelky, 19.30 přírodní amfiteátr Šidleny. Vy jste věděli, ale přesunuli jsme se sem a když budete tak ukáznění, jak jste byli dosud, tak začneme zřejmě bez zvuku, ale postupně budeme přidávat mikrofony, začnete slyšet bas, pak cymbál a pak tyhle ty věci a pak se nám to celé zhrne a bude to super. Takže já pozvu sem za mnou Helenku Hájkovou, která to bude moderovat. Prosím vás, ona má ještě o malinko jemnější hlas než já, jo? Já nemám zas tak jemný hlas, ale stejně jako Pavel jsem týdnu chytla zánět hrtanu. Takže my se tady vzájemně dávkujeme lékama a zkoušíme, kdo má silnější hlas. Ale já využiju toho, že z vrchu mě uslyšíte líp a zkusím to tady. Takže Helenka a další pořád, já vás poprosím o potlesk.